Zastupitelstvo města, které se tentokrát konalo v kině Máj, na svém 20. zasedání schválilo dotační program podpory nově přihlášených občanů města. Ten dotační program vlastně má za cíl motivovat občany v Uherském Brodě, kteří nemají trvalé bydliště a bydlí v Uherském Brodě, třeba v nájemním bydlení, aby se přihlásili do Uherského Brodu. Co tím získají? Získají tím 6 000 korun každý rok po dobu 5 let. Pokud se zájemce stihne přihlásit k trvalému pobytu ještě v prosinci, může o peníze požádat už po 6 měsících, tedy v červnu 2022. A když žadatel trvalý pobyt na území města nepřeruší, může za 5 let načerpat dotaci v celkové výši 30 000 korun. Neplatí ale přihláška k trvalému pobytu na adresu městského úřadu na Masarykově náměstí 100. Někteří občané můžou namítat, že rozdáváme peníze těm, kteří se vlastně přistěhují, a ne těm, kteří vlastně tady bydlí. Ale je to trošku jinak. Ti lidé, kteří v Uherském Brodě aktuálně bydlí, tak vlastně dotují život a veškeré služby, ať už jsou to popelnice, infrastruktura, veřejné osvětlení, těm lidem, kteří vlastně tady mají nájemní bydlení, ale v Uherském Brodě nemají trvalé bydliště. Radnice pak může čerpat ze státního rozpočtu finanční prostředky na každého nového občana z rozpočtového určení daní. V roce 2000 bydlelo v Uherském Brodě 18 000 obyvatel, v tomto roce už jen 16 400. A na obyvatele, kteří přihlášení k trvalému pobytu nejsou, město od státu žádný příspěvek nedostává.